To je začátek videa. Sbíráme, kámo. Tady třešně, víš co. Táta otevřel tady prostě jakože dveře a takhle mu to spadlo. I s bokůrkou. Tak, zvedněte si to. Opatrně na ruce. Ještě dál, tati. Teď. Takhle nacvakněte nahoru. Dobrý. Někde je to zlomený trochu. Dobrý. Proč ona zlomila? Proč? Protože ji někdo zlomil, třeba vítr. Dobrý. Tak, dobrý. Tady je sucháč. Super. Ženio. Samarský chlapec. Ona kazala, čus. To by chtělo pivo. Čus, tak za příjezd. Chtělo pivo. Tak. Čau. Jak zmokli, teď jste byli v autě, co blázíte? Vy jste byli na chatě ještě? Tak máme tam celý ohorod. Co to znamená? Ohorod? Jo. Zahrad? Jo. To... Ahoj, Ajko, nazdar, pláčák. To natáčíš, aha. Klučík, pojď na to. Se vám dítě. Čau, dítě. Čau, Venku. Já ti tam dám, počkej. Já bych se chceš, dobrý den. Ahoj lidi, tady a vítejte u novýho videa, rybářskýho. Lajkujte o 106 tohle videjko a my jdeme kempovat. Na měsíc se sem stěhujem. Čum, celá kuchyň se stěhuje. Co je to za rybaření, když nemáme nahozeno? Ty už jdeš spát? Ariánko, teď mi teprve tady rozbalujem věci. 3 auta věcí, jako na týden se stěhujem. Přijeli jsme sem na pátek, sobotu a neděli. Takhle vemem. Tady má Ariánka svůj proutek. Ariánko, mám hotový proutek. Ložíme ti židličku. To není rozbitý. Skládej. Dej to do těch dírek, na. Do těch dírek to dáš. Jo. Co, dobrý? Může se to i chopat. Lásko. Dobrou chuť, ale netolik tady, šibeme si tady chleba. Na to se dá sálo, cibuľku, okurku a dobrou noc. Děkuju. Tak holky, ženio, pozor, všichni pozor. Můžu házet. Pozor. Dobrý. Tak. Dobrý. Připravujeme tady proutek. Zapneme pípák. Dobrý, funguje. No, super. A teď vem jednu kukuřičku. A ještě jednu. Tak, držím. Počkej, tady jsou větve. 3, 2, 1, teď. Oho, kam jsme až hodili? Tak daleko? Dělá se šašlík tady. Koukejte na to. Jdeme grilovat. Ahoj. Dobrý den. My jsme úplně takový mimo z toho, že tady jsi. V pohodě. To jsem mimo tady z toho. Co to je? To je pejsek. To je chlupa takový. Pes? Jo. To je krásný. No to teda. Co jako? Co chceš? Nechce. Tohle je ksík, který nikdo nechápe. Ježiši. Kdy jste to stihli napsat? Jako teď? Ježiš, děkujeme. A ještě nás holky zvou natočený pivko, tady od rodičů mají. Grilovaná paprička, kukuřička, mňam. Jdeme rozložit stán. Tati, záběr, pojďte. A drž to takhle pořád. Ježišmarja, ukažte. No podívej, jak ona namotala, to je rádi ty. Pozor. Amor, dobrá ryba. Ale to se nepapá, tati. Oh, takový dělo. Oh, to je fakt amur, to není kapr. Dobrý, tati, povolte. Ty vole, ještě torpédo startovalo pryč. Ty vole, dobře mě odsákal. Tohle se musí udělat. On už si povolil. Ježišmarja. Masáž. Super. Tajský masáž. Tady to ukousnout. Ne. Jo. Žeby ho bude. Abych mu neubližoval. Takhle ukousnu háček a jemně mu to vytáhnu. A je to. Tak, usměr, tati.
72. Dobře, půl čísla bude chybět. Amur 72 cm. Pojďte ho takhle hezky do vody. Tak, to je ončo. No a tam někam do vody ho dejte. To je ono, pojďte. A jedeme, pojď. Čus. Pošli většího. A buď šťastný. Jo, a zavoca. Torpédo. No a tak máte zatím jeden bod. A šo? Ty vole, úplně nový spacáky a hned posraný. Jsem nějak vůbec nečekal, že to hned pocáká, ty vole, já jsem myslel, že už jsem z ní pil. Tati, pojďte se podívat do našeho skromného příbytku. Je to pěkný. Ale čumte. Tady je spálňa a tady je obývák. Jo, sama se dofoukne a na ní ležíte a to je tak dobrý poleženíčko. Dobrou chuť. Berte rybičky, velký a malý. Velký a malý se tam chytejte. Jdeme spinkat. Stáňa, Ariánka a já. Ty kráso, tady je místa. 75, 6. Jo, tak to jsme docela dobrý ozad. 8. 8 kousek. Ať to tam je celý, ne? Kde je? Tam. Už to je. OK, no. Spím ve stanu, ty vole, nejhlubší spánek. Hej, tady, máš tam rybu? A já, ty vole, já chci spát do prdele. Máš tam rybu, jak může někdo vědět, že tam mám rybu? Týpek už to měl v ruce, tu rybu, už to měl v ruce, už jí tahal. 76 nebo kolik, jo? 8 kilo to mělo. 3/4. Ahoj, dobré ráno. O. Hele, tam něco je. Pojď. No, něco tam visí. No, ty vole. OK. Aha. Tak už tam nic není. Zaseklo se to tam. Ty vole. Záběrek prase hoku. Plave. Ty vole, bojuje hezky. Už cítí, že tady už to není dobrý pro něho. Dobré, je náš. Ty kone, co to váží, no? To má nějak strašně silně. O, hotovo. 8,5 kilo, kámo, to bych neřekl, ale on je těžký, no. Hele, 66 jenom? Cože? Jaký těžký? Nebo blbě váží váha? Kapřík. Co, kamarád? Čau. Dobré ráno. Čistíme zubky. Oj, fontána. Zkusím svoje štěstí na 20mm bojlíz a pár kukuřiček takhle k tomu. Na druhý prut dám takzvaný plovky, sledujte, co to udělá. Ty bojlízy nepadají na dno, ale takhle se vznášejí. Mám tam dva bojlízy, abych měl dvakrát větší šanci chytnout kapra. Děláme si vodičku na kávičku. Takhle tady máme plyn. Takhle to tady vypadá, když zrovna vyleze sluníčko. Je krásně teď. Wow, tady je malý rybiček. Kávička, už se nám to nese. Je těžký tlak toto, lidi. Na rybách si děláš prostě volský oko. Styl. To kakušice smrdí. To smrdí? Jdeme umýt vanu pro ryby. Ježišmarja, to je studený. Ty vole, pořádně to umém. Ty vole, tady se dá normálně jako koupat. Ty vole. To neodfoukne, ne už? Plzeň. Dobrý? Jo. Kámo, to je krásný, ta příroda. Sledujte to. Jediný, co nám to tady kazí, je tenhle ten počmáranej stan. Jinak je to fantastický. Bacha, nepropíchněte si ruku. Dámy a pánové, toto je takzvaný šašlík. Čus, brácha. Čau, šéfe. Tak já jdu vám to tady zkontrolovat, jestli dělá... Máme tři ryby, ty vole.
tři? Už tři, vole. To není moc. Ty vole, ty buď ticho, ty jsi mi minule, co jsi tady chyt před rokem? Jednu rybu jsi tady chyt, vole, před rokem, vole. Už je promlčený. No. A čije. A takhle se tady dělá stylově šašlík. A Jura zase dokumentuje klasicky. Já mám deštník, já mám deštník. Tady na rybách, tady na rybách. Mňam, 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 mňam. Hele, reálně o minutu později takovýhle počasí. Je nádherně, kámo. Zaber, zaber, zaber. Máme to pěkný. To dělá ten merchový stan. Jo, enjoy the moment. No, like. CZ, jo, kupujte. A enjoy the moment CZ seženete nová rybářská trička, tak objednávejte o 106, dole v popisu máte odkaz. Jo, mamo. Dobrý. Ty jsi fakt debil. Proč mi házíš míč do vody, ty vole? Kámo, já mám teď mokrý plavky do prdele. Dobrý, co? Kouzlo. Sleduj. Hop. A držíš. Jura má za úkol 5 nožiček, pojď. 1, 2, 3. Mama. Do prdele. Tam je až míč a tady jsem až já. Tam musím. Napil jsem se, je to dobrý. Šašlíček je ready a je moc dobrý. Já už jsem jak to stačí, ale to se jako stačí. Já jsem takový, nemůžu to přehánět. Už takhle jsem malinko, tak malinko, jsem malinko spoutný. Šašlí! Papej, papej! My myslím, že to sledujeme taky, já doufám, že jsem zavřel. Koukejte na to zvíře! Guláš, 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 vaří se nám guláš. Stáňa, šéf kuchtík. Já jsem čarodějnice dneska. No. Ale jak tvary dělá. Čumte na to, jak jsou v pasti. To jsou podmínky. Tušíte, co je to za zvířátka? Napište komentář. Tam je ještě jedno. Ty, ukáž, jak umíš hvězdu? Dobře, to je takový trochu přemet, ale hlavně opatrně. Pěkně, pěkně. Tak tohle je ten nejmenší kapr v rybníku, podle mě. Fakt. Padáček šel dolů. Hodně pidi. To by Arianka... Arianka by ho ráda i pohladila určitě. To nebyl kapr, ale karas. OK, šipka. Bye bye, pošli kamaráda velkýho. Arianka tu má autogramiádu. Pojď. Tak, a tak, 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 čmára, čmára, jedno čelo, druhý čelo, třetí čau. Čelo. Nazdar. Ariánko, já budu první. Ježišmarja, fuj, pěkný. Hezký kapr. Teda je se teda. 9, 8, a pěkný. Ještě pak zvlášť tu podlu. Ježišmarja, jaký drsný, ne? A na cože to je, na bojlíz nějaký? No já ne, to jsme měli nějakou peletu. 115. 115? Dej si ho tam. Cože, 115 centiáků? Tady sousedi chytli, jo? Sousedi, ne já, nebojte. No. Bacha, tam je peán, jo, on drží. Jo, jo. Takhle a dej ho hlavou dolů. A tak, tak, tak. A můžu ho držet co ten pecas. A drž ho furt. Tak, a drž ho, drž. On pak jako... A dozadu dopředu, dozadu dopředu. No, on si pak řekne, jako běž to. On prostě... Můžu. Co jsi? To nechce se mu vůbec. Jsem, no, oni jsou hrozně náchylní na tohle. Teď se rozpadá. Tak, krásně. Čůska. Děkujem, moc děkujem. Krásná ryba. Co vymýšlíte, ukažte. Je to zaplý. Jo, je to zaplý. I'm Peppa Pig. Is this mommy brother? Is this daddy pig? Co ty děcka nenapadne, ty krásu? Arianka vaří, koukejte. Z bojlízu, ty máš jehlu? Tady to je jehla. Hustý.
co tam je? Ryba. Ale to není prej cejn. To rozhodně není cejn. Ty vole, to je docela šuter. Ty vole, tati, to má sílu jak svině. Ten dává bomby. Už je náš. Je tam. No není zas tak velký, že? A už jsme to krásná ryba. A čau, Stáňu. Rybí prsty, ne? No, kde má ryba prsty vůbec? Ukažte mi prsty. Dobrý, vyndáno. Tam, plave. Ze strany jsem si šel hodit přívlač. Na, toč. A sledujte, jo. Tam je štíka. Kde? Jo. Ty vody. Děláte, ne? Když je to tvůj prud. Pojď. Ty štíka. Štíka, dobrý ráno. Ty vole, to je válka. No to je ale krás. Ježiš, to je noc. Čů. Vyčistili jste se zuby? Vyčistili. Kůžkám. Ale čum, to bylo čtvrtý nához. No vidíš to. Čtvrtý nához. 65, 4. Uí. Je, dáváš na druhou stranu. Toč. A jak se v klidu plavají tu po ním prdele, že byla chytěna? Moje státní ryba. Stáně chce chytnout okouny. Tady na přívlač. Házej, Stáně. No, tam určitě budou okouny. Takhle to vypadá z dálky. Místo, kde my kempujeme. Tamhle chodí Stání máma s tou židlí nad hlavou skoro. Teď čumte na ten podzum. A to je Stáňa a chytá okouny, štiky. Hele, zase na Ariánky přívlač. Ne, do větví, sakra. Ne, pojď sem, hochu. Dobrý, máme ho. Okoun jako kráva, kámo. Největší vokoun v mém životě. To musíš vidět. Hochu, tohle je vokoun jako hrom, ti říkám. 42. 42, ukažte. Ne, 42. Hele, Von to vypliv. Zaplať pambuch. Ne. Čudu ho rozplavu. Neho! Zabij to. Dělá se ragu. Tady máme kuchtíka Ženiu. Dobré ráno. Ježišmarja. Jo, žába. Jesus Maria. Tak, foukáme 3, 2, 1. Hotovo. Pojď. Neboj, táta je u tebe. Stáňa tady něco kuchtí. Burgery. Dejme sladek. Burgříčci. Toto mi daj. Šefe? Proč se to tak jakoby rukama, no? Ale pojďte to, no. Pěkný, kámo, žrádlo. Paráda. Ty vol, moc pěkný, kámo, moc pěkný. Ahoj, vidí. Tati, co tam děláš? No, jdeme tady. Vememe matraci na vodu a budeme plavat. Pojď. A mám s sebou přívlačový proutek. Budeme chytat ryby. Tak čau. Táta nasedne k tobě, jo? Ty jsi dělal jenom srandu. Jo, já jsem si dělal jenom srandu. Správně. Já chytám. Jo, tuhle rybku. Ty jsem ryba. Ty nejseš ryba? Ne. Jsi rak? Ne, já jsem Adojánka. Dej mi ruku. Co to meláte, mami? Rybku vendali. Tak, plaveme. Ahoj! Čau! Ahoj! Dneska budem chytat ryby na vodiče. Jo, na vodičce, na madraci, na fukovací. Kámo, tohle asi nebude rybář. Ten vzal na ryby trošku jiný kalibr. Ah!
sole. Ten stan si prdnul a tak se zaposral. Balíme, balíme a odjíždíme, hoši, sledujte to. Jo. Ariánko, Ariánko, proč se flákáš? Ne, ona mě pomohla teď. Pomohla vám? Tenhle ten obří pytel jsme vyprodukovali my. Jsme na konci videa, dávejte like, dejte odběr na tenhle kanál, klikněte taky samozřejmě, nezapomeňte na zvoneček. Můj merch, tohle to rybářský tričko, najdete na enjoythemoment.cz, dole pod videem máte odkaz. A nezapomeňte dorazit za náma na Tarikemp, dole pod videem. Na workshop. Workshop. Doražte, dole pod videem máte všechny odkazy, já se s vám loučím, pozdravujte mámu, napište do komentáře, jaký další video chcete, abych natočil s Ariankou. A se Stáňou. A se Stáňou. Mějte se, čau. Čau. A jaký video budu chtít? Jo.